Bohužel, já si myslím, že zlatý míč byla to jediná jako věc, ke kterému by tenhle cloud byl užitečný. Myslím si, že Rodri je opak člověka, který vyhledává pozornost. Absolutní. Ten člověk, co nemá sociální sítě, ten mu nevyhledává pozornost. On je strašně rád jako někde v pozadí a odmaká si, co je potřeba a doručí, co jako má za úkol, víš? Dá sa povedať, že to je taká priama náhrada za Kevina, a keď vieme, že nie je to úplne priama náhrada, sa pohybuje trošku v iných priestoroch a jeho vlastne úkoly na ihrisku sú trošku iné, že však poďme si rovno Alvarez teda tam nedáva také nezmyselné prihrávky ako Kevin. Myslíš, že toto bude práve pozícia pre neho, že on bude tým hráčom, ktorý aj do budúca nahradí Ne. Kevina? Nie? Ne, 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 ne. Takže vítam vás pri ďalšom podcaste, tentokrát o Manchester City. No a nezdravím Prážu, ktorý nám ochorel, takže prajeme brzké uzdravení, ale vítam medzi nami Liema a Dana. Čaute, chlapci. Servus, servus. Čau, čau. Takže dneska ideme o Manchester City, tak tradične si zhrnieme, čo sa City udialo. Čo týka tém, ktoré budeme dávať potom do bonusovej časti na Hero, tak tam sa pozrieme špeciálne na Rodriho, pozrieme sa tam na Rika Lewisa, Alvareza, porozprávame, čo to o Haalandovi. No a z tých tém, ktoré máme na YouTube, tak tam si zhrnieme nejakú úvod do sezóny, pozrieme sa k zápasu s Arsenalom, nejaké prestupy, odchody, čo sa udialo, čo sa neudialo. A pozrieme sa tiež na tie zranenia, ktoré takisto trápia nielen Chelsea, nielen ostatné týmy, ale aj práve Manchester City. A o tom sa možno ani tak nehovorí. Takže začneme rovno nejakým prvým pohľadom do tabulky Premier League. Samozrejme, tá ešte nemá úplne až tak výpovednú hodnotu, ale predsa len vidíme Manchester City na netradičnom treťom mieste a čo je ešte tak to v úvodzovkách viac odstrašujúce, tak Manchester City, dámy a páni, po 5 rokoch prehral 2 zápasy v rade a drží sa teda na 3. mieste s 18 bodmi, pred nimi Arsenal s 20 a taktiež Tottenham s 20, Liverpool 17 a potom už je tam veľká, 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 veľká priepasť. Takže Liam, vstup do sezóny, ako hodnotíš, máme 8 kôl, samozrejme máme iba polovicu októbra, skončí reprepauza, môžeme povedať, že koniec októbra. Čiže stále to ešte nemá nejakú výpovednú hodnotu, ale predsa len 8 zápasov, 18 bodov. Spoko? No, jako po těch úvodních 6 zápasech, kdy jsme vyhráli 6 zápasů v řadě, jsem byl spokojený. Teď to trošku ustoupilo, protože ty 2 zápasy, nejenom, že jsme je prohráli, ale ten herní projev byl úplně hrozný. Já jsem schopný akceptovat prohru, úplně v pohodě. Neprohrávám rád, ale v klidu. Ale ten herní projev, ať už proti Wolves, který byl úplně tragický, to byl snad nejhorší zápas za hodně dlouhou dobu. A i ten výkon proti tomu Arsenalu nebyl nic moc, takže jako bodově jsem jako v pohodě, protože sice 3. místo, ale mám pocit, že na 1. místo ztrácíme 2 body a já už jsem zažil horší nájezdy do sezon. Všichni víme, že Manchester City se rozjíždí a tak až nějak jako v té druhé polovině. Takže já jsem zatím v klidu, jo. Já se začnu strachovat až nějak kolem toho ledna, jo, února, března, začátkem toho příštího roku, kdy už opravdu o něco půjde, jo, ale zatím jsem v pohodě. Jediný, co mě prostě děsí, že ty výkony, ne výsledky, ale hlavně výkony jsou fakt hrozný, když, jako jsme to viděli teď, když vypadl Rodri, tak nejenom, že se ztrácely body, ale opravdu na tom hřišti to bylo cejtit a bojím se toho, že pokud Rodri vypadne někdy znova v budoucnu, tak to bude hodně bolet, protože měli jsme plán B, ten nevyšel, měli jsme plán C, ten taky nevyšel, proti Arsenalu byl plán D, Bernardo na defenzivním záložníkovi, což taky nevyšlo, takže jsem velice zvědav, jak to hodláme když tak vyřešit, kdyby náhodou Rodri opět vypadnul. Dan, čo ty a úvod sezóny a možno taký pohled na tu konkurenci, Liverpool teda asi je zpět v hře, bod za vami. A potom Tottenham, těž nějaký sloník asi očekáváme. Jo, tak přece já souhlasím s Liamem, ale pořád je to prvních 8 zápasů v sezóně. Nedělal bych z toho žádný velký drama. Už jsem viděl fanoušky, co psali, že letos to s ligou nevědějí, že bychom se měli soustředit na Champions League, tak to je úplný úlet. Ztrácíme 2 body a je prostě strašně vidět, že nám chyběl ten Rodri poslední 3 zápasy právě od té redky. A
ta hra vypadala úplně jinak. To byla otázka času. Bylo vidět, že to je taková skládačka, na kterou foukal těžký vítr a jen se čekalo, než se to rozpadne, a rozpadlo se to, co právě Rodri přestal být k dispozici, ale jako to se vůbec nic neděje, postaví se to znova a jedeme zpátky. To je žádný unáhlený závěr, bych z toho nedělal. Nikdo není pryč ze hry, není to nic jako, že Liverpool je zpátky nebo tak, všichni hrajeme, prostě je půlka října a celou sezónu máme před sebou. Ja som vyslovil takú jednu teóriu v inom podcaste. Samozrejme, fanúšikom City sa akože nemusí páčiť, ale môžete k tomu hodiť nejaký koment, že ja som hovoril o tom, že logicky City dosiahol ten absolútny proste futbalový vrchol, získali treble, totálne futbal ovládli. Povedal som, že mohol by teoreticky a logicky nastať nejaký pokles, či už teda výkonnostný, alebo nejak menej bodov, herný prejav a podobne. Liam, myslím si, že tam smeruje tento Manchester City, alebo fakt to bolo iba tým Rodrym? My sa ešte Rodrym budeme samozrejme špeciálne baviť, ale máme tam aj tých 6 zápasov s Rodrym, tak ako by si to zhodnotil, že smeruje tam City možno k nejakému takému poklesu, alebo nie? Co se týče té ztráty motivace, tak to je velice oblíbená teorie, nejenom jakože mezi fanouškama, ale i mezi těma pandici, mezi těma expertama na Sky Sports a takhle, že Manchester City už dosáhl všeho a teď musí přijít nějaký pokles. Jako já tady to poslouchám pořád, jo, byl první titul se 100 bodama, tyjo, to nikdo neudělal, přijde pokles, bum, další titul, bum, další titul, další titul, další titul. Já si myslím, že tady ty věci o motivaci, já si myslím, že Manchester City má tu mentalitu tak zdravou, že tady ty věci jako tam nepatří. Guardiola bude vždycky chtít vyhrávat, vždycky ty hráče připraví na to, že jdeme pro ten titul, jdeme pro tu ligu mistrů, jdeme pro ten treble. Když to nevyjde, tak příští rok, ale jdeme znova. Jo, Ruben Dias k tomu měl krásný slova, kdy říkal, že vyhráli jsme treble, to je super, ale já ho chci vyhrát znova ten treble, já ho chci vyhrát po třetí ten treble, já ho chci vyhrát po čtvrtý ten treble, jo, takže já si nemyslím, že ztráta motivace by byl problém v Manchester City, protože právě Manchester City ukázal, že i v té minulé sezóně, kdy 250 dnů byl Arsenal první, ukázal, že v tom závěru, když šlo o to ten titul vyhrát, tak ta mentální síla Manchester City je zkrátka obrovská. A opravdu si nemyslím, že nějaká ztráta motivace by zapříčinila. Ano, je pravda, že jako spíš vidím problém v tom, že nás v létě opustili důležitý hráči, a jako ono vyměnit 3-4 klíčový hráče, jako ono to zabere čas, než se to zase sedne, jo, ale to vidím jako větší problém, taková ta menší obměna toho kádru, než že by jako ten tým ztratil motivaci. Ale potom taká ještě akože doplňující otázka na tebe, že víme, že futbal se pohybuje v nějakých akože cykloch, někde jsou dlhšie, ale kratší, že myslíš, že fakt je možné teda sa úplně, že pravidelně teda akože byť v boji o treble, byť dominantný v lige a proste, že fakt ísť tú najvyššiu latku akože non-stop. Já si nemyslím, že to bude probíhat non-stop další roky, já jenom říkám, že ta mentalita tak nastavená je, že to chceme. To neznamená, že třeba tam budou poklesy, samozřejmě, ale ty poklesy budou, ale podle mě nebudou problémem té mentality. Ta mentalita je nastavená, že my to chceme, a to, jestli to vyjde nebo nevyjde, už samozřejmě bude jako víc faktorů rozhodovat, jo, jestli se bude dařit zranění, forma a takhle, ale no, ta mentalita bude podle mě ten nejmenší problém. Tak jsem nemyslel, že všeobecně nějakou mentalitu, ale prostě tak přirozeně, že to nějako nemusí zrazu výjsť kvůli něčemu, hej. Ale to potom, myslím, že si to velmi jasně vysvětlil. Ak sa teda pozrieme na ešte nejaké súťaže, tak City, Liga majstrov, tak tam to je bez problémov. Dan, vypadlo sa teda z FL Cupu, to je tá prvá prehra, o ktorej ešte budeme rozprávať. Si šťastný, že sa vypadlo z FL Cupu? Vzhľadom na tú situáciu, ktorá bola v Manchester City, to treba akože objektívne povedať, že tých zranení bolo dosť. No, za prvý zranení a za druhý proste tam minulá sezóna to bolo bláznivý, že ne... Jako je vidět, že se to dá, ale je podle mě úplně zbytečný jako tady bojovat na 4 frontách zároveň ještě prostě, jak si řekl, vlastně s těma zraněníma, kdy vlastně v základu musí hrát hráči, kteří přišli v létě, anebo který vlastně nejsou úplně sehraný s kádrem, tomu se dostaneme asi později, ale to byl jako takový zápas, že jsem si řekl, jako OK, no, whatever, prostě jedeme dál, nějak to se mnou jako neškublo,
těch Carabao Cupu máme dost, takže to není úplně něco, nad čím bych, kvůli čemu bych nemohl spát, no, co to fakt ne. Liam, ak se nemýlím, tak já jsem čítal nějaký tvoj príspevok, myslím, že si to byl ty, který si to písal, že teda absolutně to nějako, jakože neriešiš Carabao Cup, že prostě zbytočná trofej v tak nabitom kalendári, který asi si ty bude mať, takže asi takto bychom to zhrnuli. Jo, jako žádná trofej není zbytečná, ale jako opravdu v tom narvaném kalendáři, jak bylo řečeno, další zápasy navíc, ještě kvůli trofej, který už máme fakt třeba 5 nebo 4 za poslední roky. Kdyby to byl FA Cup, tak neřeknu, o ten se bojuje, jo, ale ten EFL Cup, to jako já jsem z toho byl fakt úplně v klidu, jo. Hej, horší by bylo, kdyby jsme vypadli v semifinále. To už ten, jako jede, to už ten jeden zápas nás jako že nezachrání, ale takhle hned na začátku první zápas vypadnout, máme několik dnů díky tomu volný, takže za mě úplně v pohodě. A zvlášť nebolo to zase na druhej strane ani nejaké akože vypadnutie s nejakým druholigistom alebo nejakým takým, ale bolo to so silným Newcastlom, čiže aj to je možno také, že dá sa zaakceptovať, že OK, tak však aj Newcastle je silný tým, tak sme prehrali, no ale horšie by to bolo, keby to bolo fakt niečo také v údzokách potupné, hej, že ja neviem, nejaký Middlesbrough alebo neviem, kto by vás porazil, to určite by nebolo teda veľmi príjemné. Poďme už ale od toho krátkeho úvodu na to, čo sa ešte udialo v Manchester City v lete. Môžeme teda rovno začať hlavne tými odchodmi, tých bolo, by som povedal, celkom dosť, odišli zaujímavé mená. Čo nás asi najviac zaujíma, tak sú práve futbalisti ako Laporte, Mahrez, Cole Palmer a Gundogan. Liam, budem pokračovať rovno tebou. My sme sa bavili práve o tom Mahrezovi, že ak by prišla ponuka nejaká ustrelená, tak do tej Saudskej Arábie, že asi áno, aj keď ho nepotrebujete predávať teda. Nakoniec teda 35 miliónov, to sa rovno opýtam, že či si spokojný s tým, že odišiel za takúto cenu, či keď to príde adekvátne zo strany teda tých Saudov, že nemohli dať viacej, alebo nemohlo si tých pýtať viacej. Vieme, že si tý predáva vynikajúco a toto mi príde, že no, mohli si ho pýtať asi viac, či? Ne, já to nechápu, já už jsem před tím odchodem říkal, že to je hráč, kterýho oni budou chtít a je tam šance fakt vysmolit třeba těch 50-60 milionů. Nechápu, proč jako tam šel za 35, jestli to bylo fakt tím, že to je na dřevo a nejde to na splátky, tak to si ty prostě vzalo, nebo Mahrez chtěl vysloveně odejít, fakt netuším, jako, nebo jestli ty vole, si ty nedostalo jako něco ještě bokem, fakt jako netuším, jak proč přijmuli 35 milionů jako za Mahrez, to bych si ho radši nechal upřímně, než ho prodávat za 35, protože to nás úplně nevytrhne, ale to je spíš jako otázka na vedení, jako co zatím viděli, jestli jako tak byli domluvený s Mahrezem, nebo proč, ale za mě je to opravdu jako úplně nic. Za Mahrezovy kvality, je, ano, sice jako je mu přes 30, je to křídlo, chápu, ale pořád je to hráč, kterýho jako chceš mít v týmu, jo, takže nechápu, proč 35 milionů se přijalo, protože říkám, za mě klidně těch 50 by jako by klidně šlo domluvit podle mě, jo, se oni by toho Mahreze chtěli díky tomu, že to je, že jo, muslim, ale nevím, jako City se tak rozhodlo, nechápu důvod, snažím se jako na to, už třeba od toho léta se na to snažím dojít, proč přijali 35 milionů, ale tak evidentně asi v tom něco viděli, asi to má nějaký smysl, ale za mě to je fakt úplně krádež, to nechápu to, já bych v životě nepřijal jako 35 milionů za Mahreze. Ak si myslíme teda tú cenovku, tak ešte taká doplňujúca otázka, že vieme, že Mahrez dokázal behom sezóny teraz striedať nejaké fakt, že lepšie výkony s horšími, alebo nejaké, by som povedal doslova, až obdobia, kedy bol ťahúňom, potom sa trošku vytrákal zo zostavy napríklad. Ako veľmi podľa teba bude chýbať Manchester City? Predsa len dá sa povedať, že taká z tých jedných ústredných ofenzívnych postav posledných rokov Manchester City, či už išiel za 35, za 50, to už je jedno, už to nezmeníme, ale ako veľmi teda bude chýbať, alebo ako veľmi chýba aktuálne Manchester City? No, ta konzistence mu sice trošku chybí, jo, že jako on nikdy neměl sezóny, kdyby byl celou sezónu výborný, tak jako střídal tam tu formu, ale on byl vždycky neskutečně gólovej a já si myslím, že tady ty góly nám můžou hrozně moc chybět, protože kromě něho my nemáme jasně gólový křídlo. Jo, ten Doku je zajímavý, ale zatím jako produktivní není, Grealish ten nebyl produktivní nikdy v životě, Foden, ten dokáže být produktivní, ale taky jako to střídá ty formy. Za mě zkrátka mít takhle produktivní křídlo, jako je Mahrez, a ať už by hrál v základu, nebo ho mít jako pozici v širším kádru toho prvního hráče, který ho tam pošleš z lavičky, tak to je luxus, který si hodně týmu nemohlo dovolit, co jsme my měli minulou sezónu, že buď Mahrez byl výborný, anebo naskakoval z lavičky,
A mám pocit, že konkrétně třeba v FA Cupu můžeme být rádi za to, že ten FA Cup máme díky Mahrezovi, protože mám pocit, že on v semifinále dal snad hat-trick nebo něco takového. Mm-hmm. Jo, takže opravdu gólový křídlo, tu kvalitu měl pořád. A já říkám, jako za 35 milionů to bych si ho radši nechal, protože opravdu on tomu týmu může něco dát. Jo, samozřejmě za 60 ho pošlete kamkoliv, jo, to je mi jedno. Ale jako nevím, já jsem nechtěl, aby se ten Mahrezův prodej tak hrotil, protože to je opravdu hráč, který by nám mohl pomoct. Mm-hmm. Dan, môžeš sa kľudne vyjadriť k Mahrezovi, ale rovno ti už hodím otázku o nejakom ďalšom hráčovi a tým bude teda Ilkay Gundogan, s ktorým si sa teda akože nedohodli a nakoniec teda skončil v Barcelone, odišiel tam zdarma, tak kľudne aj nejaké slovíčka k nemu, čo sa týka toho odchodu, nepredĺženia kontraktu, išli tie špekulácie o tom, že dvojročný kontrakt, jednoročný kontrakt a tak ďalej, tak ako podľa teba si ty potom zvládlo aj to? Já teda mám k Mahrezovi překvapivě hodně, já jsem trochu na druhé straně než Liam. Já jsem od Mahreze neočekával vlastně vzhledem k jeho smlouvě věku a vlastně pozici v City před tím trendem Saudské Arábie jako absolutní odchod. Já jsem počítal s tím, že on si tady ten kontrakt dochodí a pak jako se uvidí podle jeho formy nebo jestli se ukáže něco jiného, ale do té doby, než nepřišla Saudská Arábie, tak jsem nad tím vůbec nepřemýšlel. Pak přišla Saudská Arábie, my jsme nahrávali ten podcast a bavili jsme se. Už tehdy jsem byl právě na té druhé straně a říkal jsem, že se nedokážu představit, že by nám přišlo 60-70 milionů za Mahreze. Vy jste argumentovali muslim, jo, všechno, tam bude za Boha, takhle. Já jsem byl trochu na ty ekonomičtější stránce a říkal jsem, jo, máte pravdu, prostě chodí tam lidi za bláznivý částky, který by nikdo jiný nedal. Ale já si to nedokážu u toho Mahreze prostě představit. Už není tak, on nemá tu auru toho mainstream někoho, kdo by táhnul. Slyšeli jste o Mahrezovi něco té doby, co odešel? Ne, to je pravda. Ne, jsou tam jiný, že? Takže Já jsem nebyl absolutně překvapený. Nemyslím si, že to pro nás byl špatný odchod. Myslím si, že všechny strany se k tomu pomalu skloňovaly. City chtělo obměnit kádr a pravý křídlo se, nebo křídlo se jevilo jako dobrá pozice na oživení s tím, že se asi počítalo s tím, že přijde někdo mladší. A tudíž 35 milionů já beru. S tím, že si vemem, že tady Mahrez byl kolik? Pět let? Asi 2018. Jo, 2018, no. Takže pět let. A přišel vlastně za dvojnásobek. A za pět let vyhrál X trofejí a byly období, kdy byl regulárně náš nejlepší hráč. Já se nemůžu stěžovat. 35 milionů za 32-letýho hráče, jako pro mě v pohodě. Mm-hmm. Ten dokázal všechno. V Saudské Arábii dostane něco novýho a my oživíme kádr. Dostane prostor někdo jiný. Máme na to hráče, máme tam Dokua, máme tam mladýho Boba, spoustu lidí, co ho může nahradit. Samozřejmě, že to nebude rovnou jedna za jednoho, samozřejmě, že prostě Oscar Bob nedá 15 plus 12 první sezonu, víme, ale jako takhle fotbal je, nemůžeš pět na jednom hráči pořád dokola. A příští rok by odešel co? Von, Kevin a Bernardo na jednou? A co budeme dělat tehdy? Jo. Je nutný to dělat postupně. Já nejsem absolutně zklamaný. Uh-huh. A že týka toho Gunda, jakože nie je to podobná situácia, teraz vekovo neviem, koľko má tak z hlavy ten Gundo, ale predsa len on odišiel zdarma. Uh-huh. Ten kontrakt mu teda zrejme asi nevyhovoval, ktorý mu ponúkalo City, alebo proste to volanie Barcelony bolo proste silnejšie, tiež chcel možno vyskúšať niečo nové. Tak tomu Gundovi sklamalo, že teda ste ho tak poviem nepreplatili, alebo nedali mu ten kontrakt, ktorý on chcel. Jo, to mne sklamalo hodne. Ešte hlavne vzhľadom k jeho pozícii v kádru. On měl jako mnohem výraznější postava v kabině oproti Mahrezovi. A vlastně, že jo, kapitán, všechno, hlavně poslední ty druhý půlky sezóny měl vždycky vynikající a to nám dodávalo energie a motivaci, takže to je něco, co nám možná v týmu bude chybět a ukáže se časem. Každopádně tam už to byla dlouhá sága, právě se tam hádali o délce toho kontraktu a vlastně, když Čeky přišel, když už jako se začínal
jako naklánět tomu, že by se to dalo nějak domů, tak už bylo pozdě, Gundo byl rozhodnutý. Ale na něm prostě bylo vidět, že on asi prostě nějaký dětský fanoušek Barcelony a s tím už nic neuděláš. Takových hráčů je dost, co prostě se nedívají na úplnou jako logiku toho přestupu a ambice, ale když máš nějaký citový vztah k nějakému klubu, tak to vlastně přejede přes všechny koleje. Takže to mě mrzí víc. Tam se dalo něco dělat, nedostali jsme že nic, bylo to zadarmo. Ten kontrakt měl být vyřešený už dávno předtím. Mělo se to vyřešit stylem Bernardo letos. A tam je to trochu horší, no. Liam, čo ty a odchod Gunda, ty si to asi prožíval horšie, nie? Ty si akože veľký Gundov fanúšik. Jo, ja som chytal hysteráky, no, jako ve chvíli, kdy tam jako měl ten závěr sezóny, kdy každý zápas střílel gól, tak já jsem fakt byl v situaci, kdy jsem hledal číslo na Čikyho a chtěl jsem jako fakt ho vydírat s tím, aby mu tu smlouvu dal okamžitě. Ale jako na druhou stranu, já jako respektuju Gunda a pokud se on tak rozhodnul, že chce do té Barcelony, tak já s tím nemám problém. Mně akorát na tom vadí to, že podle mě, a s tím souhlasím, co tady bylo řečeno, podle mě vedení neudělalo dost. Pokud by vedení udělalo nejvíc, co mohlo, a i tak by Gündo odešel, v pořádku. Je to jeho volba, udělal pro nás hrozně moc věcí, pomohl nám k treblu, nikdo z nás se na něj nemůže zlobit. Ale já prostě se nemůžu zbavit pocitu, že to vedení neudělalo dost. Jo, prostě oni měli víc tlačit, oni měli ty rozhovory zahájit daleko dřív, ne až ty poslední měsíce před koncem sezóny. To mělo být hotový už minulý rok, jo, ale bohužel, no, jako ve chvíli, kdy ty rozhovory, jak bylo řečeno, ve chvíli, kdy ty rozhovory nějak jako začaly, tak už bylo pozdě. Takže z mýho pohledu, já to Gündovi vůbec nevyčítám, jo, je to jeho cesta, jako myslím, že žádný fanoušek si ten na něj nemůže být naštvaný, protože jako to, co on pro nás udělal, to je nepopsatelný. Ale se tady spíš jako viním to vedení, no, že opravdu jako mohlo se snažit víc a jako neudělalo podle mě maximum pro to, aby Gunda udrželi, což je podle mě ten největší problém. No. Jakože, kdyby udělali maximum a Gündo i tak odešel, v pořádku, nemám komu co vyčítat, ale takhle vidím prostě tu kaňku v tom, že kdyby vedení jednalo dřív a víc jakoby agresivnějíc v tom, tak dost možná by tady Gundo ještě zůstal, minimálně třeba další rok, jo, ale... Takhle už bylo pozdě a holce s tím musíme smířit, no, ale jako mrzí mě to, protože Gundo byl vždycky hrozný sympatiák, jo, měl to hlavě vždycky v pořádku, já když jsem ho viděl ty videa, jak byl na tréninku U16 a když si dodělával trenérskou licenci vlastně a pomáhal tam našim trenérům koučovat ty 16-letý kluky, tak si říkám, tyjo, to je tak hrozně v pohodě týpek normálně, to já bych ho chtěl mít jako tátu. Takže já ho mám fakt rád a přeju mu všechno nejlepší. Nevím moc, jak se mu v té Barceloně daří, protože to nesleduju, ale doufám, že tam, že jí pomůže a že ho budou mít taky rádi, protože to je fakt hrozný sympatiák. Kromě toho, že to je výborný hráč, tak je inteligentní a fakt takový medvídek, no, takže já mu přeju všechno nejlepší jenom. Mm-hmm. Tam podle mě bylo hlavně škoda, že teda začali asi jednat neskoro, protože nechceš si tak nechat dobrého hráča. Prostě a už jsme věděli, že aj toto léto Barca bude brát těch hráčů opět zdarma a Barca prostě stále má tu silu těch hráčů zdarma prostě přesvědčit, hoci aj na nižší platové podmínky, lebo je to Barcelona, takže tam mohl taky precedens už mohl být z těch minulých roků, či už to bol myslím, Casey odcházal zdarma, ak sa nemýlim, z ACčka, tiež to bol pre nich kľúčový hráč, tak tam už asi tie týmy by mali s tým uvažovať, že ak je ten hráč top a má ročný kontrakt, tak už mať tú Barcu tak trošku vzadu, že stále tá finančná fair play podľa Teba sa ešte z ich strany nie je OK a už by si mal tak mať byť na pozore, že môže prísť a nehovoriac o tom, že ten lobbying za toho hráča už vlastne môže prísť oficiálne od januára, nehovoriac o tom, že často tie prestupy začínajú akože piec už oveľa skôr, takže možno už niekedy v novembri nejaké tie prvé také tie náznaky. Vidíme to aj teraz na Fabriciovi Romanovi, ktorý už teraz vlastne už týždeň po prestupáku hovoril, že Ivan Toney, Arsenal alebo Chelsea, hej, a ešte vám prestupák skončil, čiže už aj takýto nejaké to pušovanie tých prestupov tam je. Čo týka ďalších hráčov, tak odišiel ešte Laporte, to sme nejako asi všetci očakávali, môžeme to potom nejako jednou vetou okomentovať. Čo ma ale zaujíma z tých odchodov a potom prejdeme na nejaké príchody a ďalšie veci je odchod Cola Palmera, to je vlastne hráč, ktorému ste možno ešte aj vy chceli dávať možno viac príležitostí, možno si ich aj zaslúžil. 47 miliónov, keď ti ale príde od Chelsea, neviem, ja osobne som bol jednak tou čiastkou prekvapený,
že až toľko, ja chápem možno, že Chelsea a City, viem, že aktuálne, keď sa pozrieme na tabuľku, tak asi rivali nie sú, ale je tam tá história toho, že ja vieme, že Chelsea tam raz hore opäť bude. Ale keď ti príde za Cola Palmera v 47 miliónov, type, ktorý toho fakt neodohral veľa, má 21 rokov, ja neviem, ja osobne neváham a predávam, ale zaujímavá váš pohľad, či vás to nejako mrzelo, že teraz odišiel nejaký odchovanec, mladý, talentovaný klub, ktorý možno mohol nahradiť práve toho Mahreza. Neviem, sklamalo vás to? Liam, poď. Ani jako ne. Jako já, když jsem viděl ty první zprávy, že ho chce Chelsea, tak jsem si říkal, no tak to se v životě nestane, protože proč bychom ho prodávali do Chelsea. A když jsem potom viděl, že nabízejí 40 nebo 45 milionů, tak jsem si říkal, okamžitě ho zabalte a pošlete ho tam ještě dneska. Protože ten, on je sice obrovský talent a já mu přeju a věřím, že za 2 roky třeba fakt bude top. To jako to neříkám. Ale v současné situaci, ať je to 21-letý talentovaný Angličan od konkurence, tak to je hráč na 25, max 30 míčů. Jo, takže za mě jako 45 byl absolutní přestřel a pokud Palmer sám jako přišel za vedením, že chce odejít, tak jako proč mu bránit, ještě k tomu dostane 45 milionů. Když si vezmeš za podobnou částku přišel Doku, který přišel asi za 55 milionů liber nebo něco takového, což je jako podobná částka. A už teď mám pocit, že Doku za těch 8 zápasů, co byla odehraná Premier League, tak odehrál víc minut než Palmer za celou minulou sezónu v Premier League, jo, takže... Mm. Já to vnímám, oba dva 21-letý kluci, oba dva talentovaný, za mě úplně, jako neobrečel jsem jako odchod Palmera, za mě to ani nikdy nebyl tak generační talent jako třeba Foden, jo, že jako Palmer je talent, to jako všichni víme, ale neviděl jsem v něm nikdy toho generačního talenta, jako je třeba Phil Foden, a když jsem se vlastně díval na odehrané minuty, tak třeba Rico Lewis v minulý sezóně ve všech soutěžích odehrál víc minut než Palmer ve všech soutěžích, mám pocit, za poslední 3 roky. Jo, mm-hmm. Takže opravdu on ty minuty nedostával a sice ano, dal 2 krásný góly v superpohárech proti Arsenálu a proti Sevě, super všechno. Ten zápas proti Sevě byl fakt výborný, Palmer. Tam jako i herně byl fakt skvělý, tam procházel přes toho, nevím, jak se jmenuje ten nejchlevý obránce, ale byl prostě výborný. Ale říkám, jako 45 milionů za mě absolutní no-brainer. Sice ano, třeba toho budeme za 2 roky litovat a bude mít hodnotu 60 milionů a bude táhnout Chelsea a budeme my za ty idioty, to je dost možný, ale v současné situaci, se současnýma výkonama, z toho, co Palmer předved, 45 milionů je za mě velký přestřel a pokud Palmer sám uvažuje, nebo pušoval ten odchod, tak za mě nevidím jediný důvod ho tam prostě neposlat, jo, takže já jsem to vůbec nějak neoberečil, jsem s tím jako absolutně v pohodě, ale říkám, je to relativní, jo? Za 2 roky to může být úplně jinak, jo? Palmer může vystřelit a může být nejlepší hráč anglický reprezentace klidně, jako to se jako stát může, jo? Ale v současné chvíli úplně v pohodě, přišel Doku je výborný, sice typologicky trošku jiný, ale jako 45 milionů, já jsem s ním fakt úplně v pohodě. Mhm. Dan, asi stejně, alebo ne? Alebo či si žela právě Palmera, že by mohl být ten Mahrez? Jo, přesně. Já jsem zase na druhé straně, no. Já jsem hodně na ty homeground jako talenty, takže pro mě... Na srdíčka takzvaně. Jo, no, trochu, lehce. To bylo právě ještě v to období, kdy odešel Mahrez a ještě nebyl podepsaný Doku, tak jsem si říkal, jo, prostě chtějí mu dát víc prostoru, moc teď nehrál. Talent tam měl právě jako celkem slušnou přípravu a právě jako už jsem s ním hodně počítal do další sezony, ale zase jako za ty prachy. To je takový, když se ti chce brečet, ale někdo ti podá diamantový kapesník, jako víš co, prostě it is what it is. Yes. Ne, jako peníze dobrý, asi z toho nemůžem být špatně. Jestli Palmer chtěl hrát, tak nechápu moc, proč šel do Chelsea, když oni mají vlastně ty na týho pozici asi 8 hráčů na 2 pozice. Jestli jako viděl, že tam bude mít víc příležitostí, než by měl u nás, jestli to byl ten rozhodující faktor u něj, tak nevím, ukáže čas. Ale jinak, jako mě to mrzelo, představoval jsem si ho jako někoho právě, kdo by mohl být typologicky podobný tomu Mahrezovi, inverted winger, prostě zprava, levák, tahat to do středu, ale stalo se jako zas no big deal, není to jako, že by nám odešel
někdo ze základu, kdo jako odešel za půlku míň, že jo, takže tohle je dobrý. Peníze se hodějí, utratili jsme jich dost a vlastně nebyl to hráč, který by nám měl nějak zamíchat kartama úplně. Samozřejmě, co týká Palmera, tak možno jako to nějako vystřelí, to určitě ano. Víme, že poslední zápas proti Burnley fakt hrál velmi dobře, dal tam 1+1. Na druhou stranu, podle mě tento odchod nikdy nemůžeme vyčítat City, protože vzhledem na tu historii, kterou mal pod Guardiolom, kolik odohrál minut a teď ho predat za také peníze, to je prostě dobrý biznis. A samozřejmě všetci víme, že ten hráč vždycky může vystřelit, ale keď to budeme hodnotit právě teraz, tak nemůže nikto hovoriť, že by to bola chyba, aspoň podľa môjho názoru. Hej, a to už či vystrelí alebo nevystrelí, no vieme, to už môže dopadnúť hociako. Môže to dopadnúť ako s De Bruynem a so Salahom, hej, napríklad. Ale tak proste it is what it is, tam už neurobíme nič. Každopádne poďme na tie príchody, to je možno trošku zaujímavejšie, čo týka tých, ako v porovnaní s tými odchodmi. Tak teda prišiel menovite, si to tu hneď otvorím, prišiel Guardiol, čo si tak spomínam v hlave, ďalej prišiel teda okrem Guardiola Mateusz Nunes, Jeremy Doku, Mateo Kovačič a tam by som to uzavrel. Guardiol to bolo niečo, čo sa vlastne očakávalo, Nunes prišiel zrejme ako reakcia na odchod Gundogana, Kovačič mal prísť ako na rozšírenie, aspoň také boli správy, no a Doku bol práve taktiež reakciou na odchod Mahreza a Palmera. Liam, ako hodnotíš prestupák? Co týká příchodů? Jo, za mě, co se týče příchodů, tak asi jako vedení stálo před hodně jako těžkým úkolem nahradit tolik jako klíčových hráčů i ze širšího kádru a podle mě to zvládli dobře, jo, jako přišli hráči, který typologicky by měli sednout do Manchesteru City, takže za mě jako 8, 9 z 10 úplně v pohodičce. Jo, jako nevidím tam jako vysloveně žádnou věc, kde by byl nějaký problém. Přišli hráči, kteří se očekávali, přišli hráči, kteří splňují ty požadavky, který chce Guardiola, jsou to typologicky jeho hráči, takže za mě má to systém a už i teď se ukazuje, je sice jenom 8 zápasů, takže nebo v lize, takže není moc, jakože ještě jako uvidíme, jak se prosadí dál, ale zatím to klidně může říct Dan, jaký z toho má jako pocit, za mě nikdo z těch hráčů jako nepropadnul, jo? Že při nejhorším si vždycky odehrajou nějaký standard s tím, že třeba Guardiola podle mě i nad očekávání, že fakt hraje i na tom levém backovi hraje fakt výborně. Jo, takže i Doku přečtil jako nějaký moje očekávání, že fakt je jako skvělej. Takže nikdo vysloveně nepropadnul, všichni si hrajou tak nějak standard, někdo i nadstandard, a takže věřím, že do budoucna, navíc to jsou jako, je to jako omlazení toho kádru, jo, prostě 21-letý Doku, 21-letý Guardiol, 25-letý Nunes, Kovačič je teda starší, ok, to jsou ty zkušenosti, ale došlo k velký herní i generační výměně a podle mě zatím funguje dobře. Zatím všichni, jako nikdo nepropadnul, je za mě opravdu jako tady to, ač ten úkol nahradit ty hráče byl fakt těžký, tak to podle mě zvládli výborně, udělali to nejlíp, jak mohli a zatím nám to vychází, tak uvidíme, jak to bude vypadat dál. Mediami už teda vlastně prebehly zprávy, že či vlastně dokáže trojica Kovačič, Nunes, Phillips nahranit právě toho Rodriho, to asi sa to neviem, že nedokázali a ako dokážu nalegiť teda toho Gundogana, ale tam, ako vravíme, robíme to len zakiaľ teraz, môžeme prejať maximálne nejakú predikciu, ale múdrejší budeme, keď budeme robiť podcast niekedy možno v januári, že či teda to vyšlo alebo nevyšlo, to tedy budeme múdrejší, hej, samozrejme. Dan, ty, čo hovoríš na ten prestupák, možno očakával si ešte nejakú inú pozíciu, alebo si vlastne spokojný s tým, čo sa udialo? Asi ne. Asi jsem neočekával nic navíc. Ona se těžko schání náhrada za Rodriho. Jako nikdo jiný na světě takovej, ani jako podobnej není. To bychom museli vytáhnout Busquetse z důchodu a postavit ho na 3 hodiny denně na běžící pás. A možná by zahrál 50% z toho. Takže jako to se těžko nahrazuje. Já jsem z Guardiola jsem úplně nadšený. To byl můj jako už jako dlouho před přestupákem vysněný příchod, takže z toho mám radost, hraje skvěle právě, Liam už zmínil. Z Nuně se jsem byl trochu zmatený, ale zatím jako dobrý. Úplně jsem pořád jako nepochopil ten
ten přestup úplně. Nevím, co se od ní má očekávat, jaká má být jeho pozice nebo nějaký pozitivum, co by mělo posunout ten manšaft. Ještě tomu dávám čas. Kovačič, no, dělá, co má. Jako defenzivně skvělej, tahá balon vlastně všechno, co jsme očekávali. A Doku taky. Jako já z Doku jsem úplně nadšený, protože já o Dukovi věděl už Anderlechtu a takovou přímočarost to nemá moc hráčů na světě. Jestli se mi hodně připomíná Saného a jestli právě se postupně dopracuje i k té produktivitě, tak si myslím, že z něho vyroste skvělý hráč, na který se může usadit v základní jedenáctce. Mm-hmm. Cena nebola pre Palhoši za toho Doku a ako ja som ho nesledoval v René. Ja som si len proste otvoril štatistiky a minulý sezóne vlastne nebola nič inom základnej jedenáctky. 60 miliónov. Je to trochu nad market value, ale tak zase sa počítalo s tým, že se vedelo, že budeme přitahovať křídelníka, takže ta cena byla vyšší. Navíc je mu 1,20. Měl hodně dobrý zápasy v belgické reprezentaci, takže tam taky nějaký miliony navíc. No jasně. Jako není to úplně, že jako víš co, že bychom tady vyhazovali peníze z kapce, je to víc, ale ne, jakože bych si z toho měl dělat hlavu. A na jedné straně, když prodáš Palmera za skoro 50, tak potom asi tak, no. Si pověš, za dokud 60 je asi v pohodě. Ale keby sme to hodili nejako po individuálnej stránke, neviem, Liam, keby sme teda odmysleli toho Palmera, tak asi si vieš predstaviť, že by mohol stať Doku aj menej, nie? Jo, tak určite ako Doku není 50-60 miliónový křídlo. On herne je opravdu zajímavý, tu produktivitu je mu 1,20, takže věřím, že ji třeba postupne získá. Ale jak bylo zmíněno, je to takovýto typický ortodoxní křídlo, silné 1v1, opravdu jako, krásne sa na ně dívá. A ano, je to zkrátka předražený. Ale a jako my jsme v životě udělali už několik horších přestupů, jo, takže jako 60 nebo 50 za horších přestupů? Jo, tak tyhle Mangala za 55 milionů, ty vole, v roce 2000. Okay. Tak to jdeme do historie. Okay, to bylo peklo, jako to si, no to je historie, to, já se z toho do dneška se z toho budím normálně, to není historie, to je moje noční můra každý den, vole, celých těch 10 let, nebo kolik, jak dlouho to je. Okay. Ale jako za mě Dox za 50-60 milionů, je to předražený, ale v pohodě, já to nějak zvládnu, hele. Myslíte si, že může to být právě taky ten element, který bude nejako možno aj rozhodujúci, pretože predsa len keď sa pozrieme na tie krídla Manchesteru City, nie sú to krídla a Doku je práve taký ten jediný hráč, ktorého možnosti aj vychceli, pretože vlastne od odchodu teda Sterlinga, od odchodu Saného, takýto hráč vám proste chýbal v tom kádri a väčšinou teda, keď to hráš na krídlach, neviem, s Grealishom a s Fodenom, ale aj s tým Mahrezom, to musíme povedať, tak to nie sú proste krídelníci, možno Mahrez má k tomu samozrejme najbližšie, ale veľakrát to bolo také, že ty vole, však my hráme vlastne s piatimi alebo šiestimi záložníkmi, hej? Bez krídla. Doku predsa len ten dáva tomu týmu niečo iné. Myslíte si, že to bude také, že to môže tomu týmu pomôcť skôr, alebo proste bude to také, že on je jediný, ktorý vytrča z radu a skôr bude musieť on sa nejako, poviem to, prispôsobiť tomu hernému štýlu. Kľudne, neviem, Liam. Tak tady to bude záležet hlavně na Guardiolovi, co s ním jako plánuje dělat. Z toho, co říkal Guardiola, tak takovýhleho ortodoxního křídelníka hledali prej hodně dlouho, tak asi evidentně ho proto chtěli. A mně se to právě líbí, protože právě mně se líbí to, když máme víc variant, jo, že ve chvíli, kdy prostě potřebuješ to trošku rozběhnout, trošku provětrat, někoho individuálně silného, kdo tam bude pilovat tu lineu, on je i jako fyzicky silný, opravdu to upper body má jako velký, takže dokáže i zamakat směrem dozadu a udržet ten míč, takže za mě je to zkrátka nějaký plán B, si myslím, jo, že máme tady takový ty typický hybridy mezi záložníkem a křídlem, jako je Grealish, jako je Foden, nebo jako je Bernardo, a pak tam máš prostě toho Doxe, kterýho tam můžeš hodit na nějaký specifický zápasy, když zkrátka potřebuješ trošku pozměnit ten systém, ten herní styl, a mně se to líbí mít zkrátka rozmanitější ten kádr a nemít jenom ty hráče od jednoho typu, že zkrátka můžeš měnit i ty systémy, ty scénáře, jak prostě potřebuješ. A zatím na to, že Doku je tady první ortodoxní křídelník po asi 5 letech od odchodu Zaného,
Jo, tak a nepočítám Sterlinga, který jako byl podle mě takový, jako byl trošku jiný než jako Doku, jo. On zase nebyl tak silný jako 1v1, jo. On měl vynikající výběr místa a dokázal být produktivní, ale že by tam jako kličkoval mezi těma hráči, to Sterling úplně nebyl, na rozdíl od Doxe. Jo, takže takovýhle křídlo tady hrozně dlouho nebylo a jsem až udivený, jak rychle se tam jako zabydlel v tom týmu, že on už teď jako říkám, odehrál toho snad víc než Palmer za celou minulou sezónu a už tam má gól, že jo, má tam gól asistenci v lize mistrů, jo, a opravdu je cítit na tom hřišti, takže za mě předčil opravdu očekávání a myslím si, že mít takovejhle záložní plán v týmu je rozhodně dobře. A čo od neho očakávate? Akože, ja neviem, môžeme to premietnúť akože, neviem, na čísla alebo na jeho pozíciu v týme, že čo, akože, čo očakávate od 60 miliónového Doku a neviem, poviem to v tejto sezóne napríklad, akože má, neviem, má posagy na pravej strane Bernarda, keď tam náhodou Bernardo bude hrávať, alebo čo môžeme očakávať podľa vás od Doku a v tejto sezóne? Alebo to bude také, no, prvý rok pod Guardiolom, tak dajme mu čas a budeme sa ho snažiť ešte nejako brániť, alebo proste šubo tam hneď a možno, či bude aj líder, alebo či by podľa mňa vás mal byť lídrom teda. Dan, čo ty očakávaš od Dokua? Já si myslím, že ze začátku vlastně s počtem těch zranění a rekonvalescencí se pro něj najde prostor. Očividně už má odehráno něco nějakých 530... 400 minut, no. Koukám. Celkovo. Jo. Takže to je jako dost na poměr mladíků v City, když se odehrálo 8 zápasů v Premier League. Mají teda na to vliv hodně ty zranění, ale vlastně bych asi jen opakoval Jema, když řeknu, že si myslím, že ten hráč přišel jako na rozšíření těch možností. U Pepa je známý, že přijde s nějakou taktikou a nějakou dobu prostě tím drtí úplně všechny, nikdo nemůže přijít na to, jak proti tomu hrát a po nějakém čase se na to přijde a Pep vlastně přijde s něčím novým. Možná Doku je součást něčeho toho novýho, na kterým Pep pracuje a vlastně se to ukáže třeba časem. Samozřejmě ti to nemůžu říct, nevím, jaký má s ním Pep přesný úmysly, ale myslím si, že nebude mít o herní čas nouze, určitě ne. Když jsme vlastně už pri tom, čo sa aktuálne vlastne deje v Manchester City, tak vieme, že veľa hrozne tímov čelí veľkému počtu zranení. Hovorí sa vlastne o Chelsea, kde oni mali až nejakých 12 zranení. Zranenia ale neobchádzali ani Manchester City. Či už to bolo v takom počte, asi teda nie, ale aj tam sa vlastne vyskytlo hrozne veľa tých hráčov, ktorí boli out. A asi takým najvýraznejším bol teda KDB. Ako to, Liam, podľa teba zvládate bez KDBho, ktorý proste patrí, poviem, takej tej svetej trojici, že Haaland, Rodri, KDB, bez nich sa len ťažko vieme predstaviť základnú zostavu Manchesteru City, tak ako si taká spokojný s tým, že ako sa Kevin nahrádza, čo možno vám aktuálne bez Kevina chýba a či sa už tak trošku možno aj blíži, poviem tak, možno tak trošku držať, takže koniec takej tej, toho prime toho Kevina. Práve kvôli tým zraneniam, ktoré že pribúdajú alebo opakujú sa. Ja tady budu asi možná trošku nepopulární u fanoušku City, ale ja si myslím, že ta absence KDB ho samozřejmě je znát, protože když ti vypadne dost možná jako je nejlepší záložník v historii Premier League, tak to jako docela pocítíš. Ale já si nemyslím, že ta jeho absence by byl až takový problém, protože on vlastně vypadnul hned v prvním zápase sezóny, mám pocit v Premier League, a proti tý Burnley. A od té doby jsme, sice ano, někdy to bylo těžší, někdy to bylo lehčí, ale vždycky jsme jako dokázali ty zápasy vyhrávat, že jo, vždycky. Nemyslím si, že absence té kreativity tam samozřejmě je, jo, ale není tak hrozná podle mě, protože Haaland, sice ano, tady pořád lidi teď vytahují to, že Haaland má míň gólů, když není Kevin, ale to není tím, že by nebyl Kevin, to není tím, že by neměl ty šance, on ty šance má, akorát ty momentálně jako prakticky skoro vůbec neproměňuje, což jako to nemá spojitost s Kevinem, protože dejme tomu, že s Kevinem on těch šancí dostane 5, jo, bez Kevina dostane třeba 2 nebo 3, ale dostává ty šance, takže my tu kreativitu jsme schopní mít i bez Kevina. A samozřejmě by bylo dobrý, kdyby tady s náma byl, protože to je hráč na velký zápasy, má zkušenost, má
kvalitu neuvěřitelnou, takže mít ho v týmu samozřejmě chceš, ale nemyslím si, že ta jeho absence je tak výrazná, myslím si, že absence Rodriga je daleko citelnější, co jsme teď jako viděli. Jo, bez Kevina s Rodrym jsme vyhráli 6 zápasů v řadě v Premier League a bez Kevina a bez Rodryho jsme prohráli 3 zápasy ze 3. Jo, takže... A nemůže to být už taký faktor, tu tak trošku skočím do toho, že vlastně OK, nebol Kevin, ale bol tam Rodry, vyhrávalo sa, ale že už keď chýbajú obaja, že už, že neviem, že teraz, že to nie je Rodrym, ale že už keď proste tam nie sú obaja, že už je to akože komplexný problém, a že možno keby tam teraz, poviem, v tých troch zápasoch bol už ten Kevin, ale nebol Rodri, takže by sa vyhralo. Nemôže to byť aj takýmto nejakým spôsobom, alebo si myslíš, že to fakt tým faktorom, že proste Rodri? Ja samozrejme, že to je komplexnejší vec. Jako ve chvíli, kdy ti vypadne Kevin i Rodri, tak seš úplne v prdeli, pretože no, ti vypadne... No jako... práve, o tom ide. Samozrejme, ale ja si myslím, že kdyby vypad Rodri a byl by Kevin... tak ty problémy budou větší, než když vypadne Kevin, než když okay. Vypadne Kevin a zůstane Rodri. Jo, takže za mě zkrátka Rodri je tady v tom klíčovější a je třeba jenom jako můj pohled samozřejmě, že jo. Mně prostě přijde, že Rodri, to čtení, ty zálohy, ta pozice toho dirigenta, protože vlastně Kevin ani tak jako netráví moc času v té záloze, jo. On jako se pohybuje hodně jakoby až jakoby u Haalanda většinou, že jako je skoro až jako druhý útočník, jo. Tu pozici momentálně nahrazuje Araña právě, že hrozně Kevin byl vždycky hrozně vysoko. Já si spíš myslím, že problém je právě v té záloze, že tam není Rodrigo. Než by chyběl Kevin. Ale samozřejmě Kevin chybí, ve chvíli, kdy vypadne Rodrigo, tak je to double problém, protože ti vypadne nejlepší defenzivní záložník na světě a dost možná nejlepší střední záložník na světě. Ale zpátky k tomu Kevinovi, samozřejmě absence tam je, nemyslím si, že je až tak moc citelná, jak z toho lidi dělají, jo? Že lidi dělají, že není Kevin, City se rozpadá, jo? To si fakt jako nemyslím. Ale samozřejmě... absence tam je a i do budoucna musíme tak nějak jako přemýšlet nad tím, jak Kevina budeme nahrazovat, protože tomu už je taky přes 30, ty zranění jsou už poslední dobou docela jako opakující se ho rázu, to znamená musíme i přemýšlet dlouhodobě, jak Kevina hodláme nahradit, ale opravdu si nemyslím, že absence Kevina je až takovej big deal, jako z toho většinou jako lidi dělají. Myslím, že jsme schopní fungovat bez Kevina. Sice ne třeba tak dominantně, ale jsme schopní bez něj fungovat, jo. Bez Rodriga je to podle mě daleko jako horší, no. Rodrigovi se ještě potom dostaneme něco detailnější. Možno aj taky len můj argument, možno to je právě tím, že člověk, keď si pozrie na ty čísla Kevina a otvorí si tu Premier League a si povie, že no, tak chyba nám borec, ktorý dal 7 gólov v minulé sezóně a 18 asistencií iba v Premier League. 18 asistencií, to je akože totálny nezmysel. Tak akože si povie, no, tak je to preto, že chýba Kevin. Hej, ako, jasne. Neviem, ako nejaký argument tam určite asi aj na ich strane bude. Dan, čo ty je absencia Kevina? A možno aj taká tá myšlienka, že myslíš, že tak pomaly už teda ten Kevin je za tým prime-om, alebo je to len také, že, neviem, možno také sú nás pocity, že no, tak zranil sa v tej finále Ligy majstrov, teraz sa opäť zranil. A že on taká, možno taká, poviem, smola aj na jeho strane, že dve zranenia dá sa povedať po sebe v priebehu vlastně dvou zápasů, které si ty odohralo? No, tak jako za primem je určitě, že je mu 32, to je jasný. Což ale že nebude to Modrič? To si nemyslím, no. On není úplně, on se jako nechal slyšet hodněkrát, že on není úplně jako orientovaný na nějakou fyzickou zdatnost, což jako odporuje té dlouhověkosti. Ale já jsem teda řekl, že je za primem, což ale neznamená, že prostě jako je vynikající a podle mě ještě tak minimálně 2 roky bude patřit mezi nejlepší náložníky na světě. Ne-li jako nejlepší. Takže... Takže nás nečeká nějaká éra Manchester City bez Kevina, povím to, no to odleta. Ne, tak nemyslím si, jako, že příští rok, pokud se jako... mu to zranění nevrátí na nějakou další dobu, tak si nemyslím, že by Kevin měl ještě odcházet za rok, což ale neznamená, že my bychom se pomalu neměli začít dívat po náhradě, což už se teda myslím, že děje určitě ve strukturách našeho vedení. A nebude to jednoduchý, no. Bude to někdo, kdo na sobě bude mít velký tlak, protože bude muset zastávat hodně úloh, který vlastně Kevin měl v té záloze City, když se na to podíváš teď, tak tam vlastně hrál, že jo,
Kova, Phillips nebo Nunez, to nejsou úplně kreativní hráči, a vlastně Foden, který poslední roky hrál křídlo. Takže Liam měl pravdu, že pořád Haaland jako se dostává do dost šancí, ale není to tolik. Není to zdaleka tolik a určitě asi bych ani nemusel říkat, že by bylo lepší ho tam mít. Mm-hmm. Jinak co se týká těch možných náhrad, už jsme trošku tak načali Rodriho a KDBho, tak vlastně počas leta tam padali jména jako například Lukas Paketa, ten vám teda nevyšiel, kvôli išli ty backgroundové správy, že bude nejako disciplinárne riešený FA. Nevyšiel vám teda Declan Rice. Predsa len, to je hypotetická otázka, ale ako veľmi vás mrzí, že títo hráči vlastne neprišli, pretože po Declanovi sa išlo po Paketovi, ako nejaké možnosti B, ani ten nevyšiel. A či si myslíte, že možno práve s nimi by to mohlo byť lepšie, lebo keď pozrieme toho Rodriho, áno, a napríklad toho Declana, tak predsa len asi si vieme predstaviť, že Declan dokáže adekvátnejšie nahradiť Rodriho ako, neviem, Kovačič s Nunesom. To je iba môj názor. Tak ešte späť k tým nepodareným prestupom. Liam, Declan Rice, Paketa. Co sa týče Declana. Sú akože skvelí futbalisti asi, no. Či? No ako jo, co sa týče Declana, tak... Jako dávalo to smysl, aby byla nějaká varianta za Rodriga, ale já jsem moc nepochopil, proč jako bychom dávali 90 nebo 100 milionů za variantu za Rodriga. Jo. Teoreticky tam se nabízel ten scénář, protože má zkušenosti se stoperem, takže by v podstatě hrával takovou tu stoncovou roli invertit stopera, že by, že by hrál stopera a chodil by jako do zálohy k Rodrimu a měli bychom ten pivot Rice-Rodri. To byla celkem jako zajímavá myšlenka, ta se mi jako líbila. Ale samozřejmě jako kdyby jako byla možnost získat Rice, tak kdo by ho nebral, jo, samozřejmě. No, ale to, že nám nevyšel za 90 milionů, přičemž já nevím fakt, kam bychom ho jako dali, protože Rodriga by neposadil, jestli by hrál tu ofenzivní pozici. No jako jo, ale tak jako nevím, přijde mi to jako až jako zbytečný luxus, si myslím, ten Rice, jo. Jako kdyby byla možnost získat Rice za 60 milionů, tak ho beru samozřejmě. Ale jako za 90 milionů s ročním kontraktem, kdy jako to není přímo post hráč, podle mě Rice nebyl vysloveně hráč, který jsme jako potřebovali. Jo? Mm. Takže jako dávat 90 milionů za hráče, který je dobrý, ale vysloveně to jako nehoří, mi přišlo zbytečný, takže to, že nevyšel Rice, mě za stolik nemrzelo. Jo? S tím Paketou to bylo trošku jiný, no? Tam jsem fakt chtěl, aby ten Paketa přišel, protože já jsem v něm hrozně viděl jako takovýho toho hráče, který ti dá tu ofenzívu i tu defenzívu v podstatě, protože on je i vynikající v tom work rateu i směrem dozadu, tak jsem si říkal, tady ten hráč právě na té běhavé pozici v záloze vedle Rodriga nebo vedle Kevina, že by mohl být jako náramnej, ale pak zase jako když tam West Ham jako začne s tím, že za 100 milionů nebo za 90 milionů vám ho pustíme, tak to jako taky není úplně příjemný, no. Takže jako Rice mě vůbec jako nemrzí, že nepřišel. Paketa mě mrzí, ale zase ta cena byla takovej přestřel, že si říkám, tyjo, máme to vůbec zapotřebí. Takže jako in the end, jako to jako tak nějak beru, no. A nic, jako já si osobně myslím, že potom Paketovi stejně dřív nebo později znova půjdeme. Něco mi to jako říká, že jakmile se protože jediný podle mě, co jako stálo mezi náma a Paketou, bylo to vyšetřování FA. Ne to, že by stál moc, protože si ty podle všeho byli ochotní za něj zaplatit. Jo, to znamená, že to, co je stáhlo, bylo to vyšetřování. Takže já si myslím, že pokud to vyšetřování se jako vyřeší, tak ono je dost možný, že potom Paketovi stejně třeba dřív nebo později půjdeme, ale uvidíme. No. Ale nevím, já, jako samozřejmě u toho Pakety mě to trošku mrzí, že v týmu není, ale že bych jako z toho byl jako špatný, že nám nevyšly nějaký přestupy, to jako vůbec. Jo, jako já si myslím, že přestupy, které vyšly, jsou v pohodě. Rice by byl přestup navíc, jo, nepotřebovali jsme ho. Paketu, toho jsme podle mě trošku víc potřebovali, ale to, že nepřišel, neznamená, že z toho budu nějak jako špatnej, takže úplně v pohodě. Uh-huh, uh-huh. Dan, čo ty tyto nevydarené prestupy? Predsa len, aspoň v mojich očech teda ten Rodri, hej, keby bol teda out, tak dáš tam toho Declana, ktorý by možno hrával vedľa neho. Paketa mi také špíke zaujímavejšie futbalista ako Nunes. Že nebola by tá situácia možno si lepšia, ako viem, je to špekulatívna otázka, ale dosť sa to riešilo, lietali tam stovky miliónov, naťahovali si sa s Arsenalom, videli sme teraz Declana v zápase proti City, aj v základnej jedenáctke, myslím, že podal celkom dobrý výkon, tak
škoda, neškoda? A možno také podotázka rovno, že často si ty dosť vyčíta, že utrácate veľké peniaze, alebo že si utrácali veľké peniaze. Na druhej strane vidíte od Manchesteru City, že proste nejakú zásadovosť, že chcú za Maguire 80, nedáte. Chcú za Rice 110, nedáte. Chcú za Paketu niečo, nedáte. Chcú za neviem, niekoho, yeah, nedáte. To je také celkom asi dobré, či? Je to skvělý. Já jsem rád, že mám právě tvrdý vyjednávače a když zůstaneme na zemi a budeme realisti, tak jsem rád, že nevyšel ani jeden z těch přestupů. Za prostě ty podmínky, co tam byly stanovený, ani jeden bych nechtěl, aby vyšel. Jako co by dělal Decline City, kdyby všichni byli zdraví, jako třeba minulou sezónu, kde my jsme neměli problém se zraníma. Jak by on se dostal přes Rodri, Bernardo, Kevin a vynikající Stones? Víš, prostě... Možná by nepřišel Doku například, z Bernardo by byl na krídle, ale by Bernardo odišel. A kde by hrál? Místo Stonce? Vedle Rodriho jedině, no, v nějakom systému. Nevím, tak víš, Guardiola vždycky překvapí něčím. Takže... Jo, jasně, ale když měl Stones takovou sezonu, jako měl, a my jsme teda jako nevěděli, že se zraní, tak tam, ne, jako prostě za ty peníze to je trochu drahý luxus, jako na backup pro mě. Jo, jako, jo, klidně. Já jsem za to, že jestli chceš mít nějaký kvalitní backup na nějakého hráče, tak si prostě někoho kup za levno a vychovej se ho na tu pozici. Jako třeba má Pep v plánu buď s Nunesem nebo s Kovačičem, že jako... Jeden z nich to mám dělat. Podle mě já preferuju tuhle cestu víc. A s Paketou to byla úplná bláznivina. Ty Magoři chtěli 120 nebo kolik. Tak jako, jo? I kdybychom na... I 80 bylo hodně, podle mě. Jako, to za mě úplná Magořina. Jsem rád, že to ani jedno nevyšlo. Ten Declan byl nereálnej. Prostě Arsenal má neotřesitelnou pozici a vlastně ten přestup dával smysl ze všech stran. U nás by to mělo hodně těžký se prosadit do základu. A s tím, že to je prostě dlouhodobě hráč, který patřil mimo to top 6 k nejlepším hráčům v lize, tak nemůžeš nikam dělat backup. To fakt ne. Mm-hmm. Jinak zle, já mám souhlasím, po Paketovi se asi půjde znovu. Doufám, že zalevnějš a... tak zalevnější asi, ne? No, jako, ale cokoliv kolem stovky je prostě bláznivina. To pardon. Ako za mňa tiež, a teraz taká otázka, ako vždycky budeme rozoberať cenu, za ktorú tí hráči prišli, však prosím, no. od toho sú fanúšikov, od toho sa robia nejaké podcasty alebo niečo. Na druhej strane potom taká je možno podotázka, že či vlastne keď vidíme, čo sa v tom futbalovom svete deje, vidíme Kajseda po roku odchádzať za 110 alebo za 115 atď. Či si vlastne aj na konci dňa nepovedať, že proste, že fuck it a radšej to tam, poviem to, šupnúť do toho Declana alebo do toho Paketu a potom možno neriešiť to, že máš tam vlastne Nuneša, Kováčiča a Philipsa a nakoniec do toho zápasu stejne pošleš teda Ricka Lewisa, aby tam on hral v tej zálohe, lebo s tými ostatnými možno nie si nejako stotožnený. Takže... Tohle môžeš udelať jednou, ale pak to začneš dělat pořád dokola a dopadneš ako Chelsea. Ale my jsme to udělali jednou. Udělali jsme to u Jacka Grealisha, kdy prostě jsme přepálili tu cenu a nějak to vyšlo, dejme tomu. A co by se stalo, kdybyste je hodil 120 za Paketu a nevyšlo to znova? Nebo ne znova, kdyby to nevyšlo. Víš, a prostě to už nedělá úplně dobrý obrázek a vlastně jméno to celý té přestupové politice, co my se snažíme prosazovat dlouhý roky. Mm-hmm. Proč radši nejít po někom, kdo je o dost mladší, z jiný ligy a může se prostě do té role vypracovat, ale to už jako si zase opakuju. Liam, ty, ako vnímaš vlastně ještě ty prestupové čiastky, které vlastně padají, lebo vidíme, akože vidíme Chelsea, čo vystrája, vidíme Saudskou Arábiu, kedy si United ešte aj teda vlastně zmíňají nezmyselné peniaze na nezmyselných hráčov, tak si jako zástanca toho, že a proste, že vysolte tých 110, keď ho chcete, alebo si možno aj taký rád, že máte nejakú ten strop, nejakú hranicu, za ktorú nejdete. Lebo fakt tie čiastky, ako, poďme si úprimne, ako, že 115 za Kajseda, nestávame, nikto nehnevá, ale proste totálny úlet, ale vidíme proste, aj Liverpool, aj City boli ochotní ísť na tú cenu. Liverpool teda trošku menej.
Jo, tak jako my jsme taky měli takovou éru, kdy jsme fakt jako vyhazovali peníze v oknem a kupovali jsme každýho, protože jsme ho prostě chtěli. A v poslední době je taková ta politika toho, že naše vedení, Čeky to teď nějak mám pocit vysvětloval, že oni interně, když mají nějakýho hráče, o kterého se zajímají, tak si zhodnotí, kolik za něho jsou teda schopní dát, jo? A ve chvíli, kdy se nedohodnou na té dané ceně, tak prostě od toho jdou pryč, no. Což jako na jednu stranu je dobře, že se sebou nenecháváme vyjebávat, jako to bylo třeba před pár rokama s tím Monakem, kdy nás Monako natáhlo za 60 milionů za Mendyho, jo, tak protože jsme ho prostě potřebovali. Mm-hmm. Takže jo, jako jsem rád, že nejsme takový, že nás ostatní kluby vnímají jako pytel peněz, který zkrátka rozhazuje sem a tam. Ale zase na druhou stranu je pravda, že někdy v určitých případech bych byl radši, kdyby jsme opravdu byli takový, že tyjo, serem na to, hoďte tam ten pytel peněz a bereme toho hráče, jo. A zase na druhou stranu, za posledních, nevím, 7 let jsme vyhráli 5x ligový titul, takže evidentně vedení ví, co dělá, Pep ví, co dělá, všichni v klubu ví, co dělají, já jim do toho opravdu nechci kecat, protože evidentně výsledky to nese a... Podle mě tady ta politika, taková ta udržovat, nebo ne udržovací, ale zkrátka, že máme nějaký limity, nebo máme nějaký pravidla, přes který jako nejdeme, tak je zkrátka správná. Jo? Je to zkrátka něco, čeho bychom se podle mě měli držet, protože takový to bezhlavý utrácení, já jsem toho nikdy nebyl fanoušek, ani když jsme to dělali před těma lety, jo? Když jsme fakt jako vyhazovali 400 milionů za rok, jo, fakt jsem toho jako nebyl, a neměli jsme žádný odchody, že jo, takže fakt jsem toho jako nebyl fanoušek a jsem rád, že se držíme nějakých pravidel a někdy to sice trošku bolí, protože si říkáš, tyjo, fakt nemůžeme zaplatit o těch 10 milionů víc za toho hráče, když jsme tak blízko tomu přestupu, a evidentně ne, jo, evidentně prostě vedení to takhle má nastavený a funguje to, vyhráváme, ty hráči víceméně nemáme žádný flopy, jo, že opravdu naše přestupy dávají smysl a málo kdy někdo flopne, ty vlastně poslední flop nebo hráč, kterýmu se to úplně nevydařilo, tak je prostě Philips, jo, dejme tomu, ale jinak jako většina přestupů, který děláme, tak mají smysl a ty hráči se dřív nebo později vždycky jako tak nějak prosadí, většinou, jo, takže... A veríte, že to bude pokračovat? Lebo predsa, jako keď si len poviete, a to asi uznajú všetci fanúšikovia, že keď si poviete, neviem, trojica hráčov, Núñez, Declan, Paketa, tak neviem, ako ich zradíte vy, ale ja mu nesam na trojke. Či sa neobávate, že OK, vychádza to, ale že či zrazu to nemôže byť také, že Núñez je, poviem to, na tom zozname tretia, štvrtá možnosť, že či ten tým sa potom nebojíte, že nejako akože zdowngraduje počase. Tady to, že tady ja viem, to je, že no. Guardiola je proste kúzelník, my to vieme, ale predsa len, akože keď budeš vždy brať tú štvrtú možnosť a tie tretí proste vždy tie prvé ujdu a vieme, že Núñez nebol prvá voľba, či sa nebojí toho downgradu? Ten názor o Núñez, že byl až třetí voľba, som slyšel od hodne lidí a možná fakt třeba byl, jo, napřece šle Rice, pak Paketa, pak Núñez. Ale já s tím úplně nesouhlasím, protože Pep je známý tím, že on Núñeze už chtěl asi 2 roky nazpátek. On už chtěl už v té době, kdy byl v tom Sportingu. Akorát, jo. Že prostě k tomu jednání nikdy jako asi nedošlo a šel do Wolves. Takže to není, že Wolves je, že Núñez je nějaký vymyšlený hráč, kterýho jsme si vytáhli od někdy. Určitě to není panic buy. Určitě to není panic buy. To jako s tím souhlasím. No. Takže ano, dejme tomu, že třeba tady to léto byl až třeba jakoby třetí na tom seznamu, ale rozhodně to není hráč, který by tady neměl co dělat. Pep ho zná, Pep ho chtěl už několik měsíců předtím, než vůbec to jednání začalo. Takže kdyby jsme koupili někoho, kdo absolutně nedává smysl, jo, jako třetí možnost, tak chápu, byla to prostě kravina. Ale Núñez podle mě taky, jak jsem říkal o Paketovi, dřív nebo později, neříkám, že bychom po něm vysloveně šli, ale vždycky Núñez na tom seznamu potenciálních přestupů byl poslední 2 roky, podle mě. Nikdy k tomu nedošlo, až teď tady to léto, ale vždycky tam to jméno bylo, podle mě, u Guardioli, protože on ho chtěl už předtím, takže ano, dejme tomu, že tady to léto, když se řešil Rice, Paketa, Núñez, tak Núñez byl až jakoby třetí varianta, nebyl ten, po kolem se šlo primárně, ale to neznamená, že to byl podle mě špatný přestup, jo, protože Guardiola ví, proč ho chtěl ho i předtím, než vůbec to jednání začalo. A já, i mně přijde Núñez, že je typologický hráč, s kterýma Guardiola umí pracovat, jo, takže ač ano, působí to, že byl až třetí volba, tak si úplně nemyslím, že by to byl hráč úplně mimo naší koncepci, nebo že jsme si ho vytáhli fakt úplně od někud, jo, že opravdu si myslím, že Guardiola ho chtěl a dostal ho, jo, takže za mě
jako i tak bych byl radši, kdyby přišel Paketa, protože podle mě Paketa je lepší, nebo pro nás vhodnější než Nuněš, ale zkrátka Nuněš byl levnější a systémově pořád stejně zapadá, si myslím, takže nevidím to jako problém a věřím, že Nuněš se úplně v pohodě prosadí pod Guardiolou, protože Guardiola moc dobře ví, koho chtěl a koho se, kdo se kupoval, jo, takže to, s tímhle jsem úplně v pohodě. Mm-hmm. Kluge, Dan, můžeš ještě aj ty nějakou doplnit, zareagovat a potom taká už len taká záverečná otázka, kým sa presuneme teda na Hero čas, že čo vlastne nejako očakávať, alebo ako nejako potom vidíte. Zatom aj na tú konkurenciu, aktuálnu pozíciu. Manchester City v Premier League, máme za sebou zápas. Arsenal, Arsenal City, tam sa ešte to k niečomu dostaneme. Tak čo ty a tieto, títo hráči, Nunez, Rice, či nie si taký možno z toho, že no, tak možno až tá tretia voľba a čo potom tá ten zbytok sezóny, alebo teraz zbytok Premier League, hodnotí Ligu majstrov, v oktobri to ještě asi nemá zmysel. Nejsem absolutně zklamaný z Nuněše, jak už Liam zmínil, tak Pep ho chtěl už ve Sportingu, pamatuju si to moc dobře, já jsem ho chtěl taky hodně moc a fakt mě mrzelo, že si vybral Wolves tehdy, který ho právě jako se nebáli tam vystřelit těch 50 rovnou, kdy my jsme, to byl právě jeden z těch momentů, kde my jsme se to snažili zahrát hodně ekonomicky a nevyšlo to. Ale když se to vemeš, tak to je 2 roky zpátky, nebo jo, 2 roky, rok. A připlatili jsme vlastně 15 milionů od toho, co platili Wolves. Takže to žádná jako tragédie není. Není to určitě hráč nějaký jako třetí linie nebo nic takového. Já si myslím, že na rozšíření kádru úplně skvělý, dostatečný, ještě mladý, 24, 25 mu je, teď 25, čerstvě. 25. Takže tam jako spousta prostoru a času na jako se zapasování do tý, do toho systému taktického. Vůbec bych se jako neobával jako jeho kvalit. Myslím si, že to hodně často není jen o nějakých fyzických přednostech nebo fotbalových přednostech, ale o tom, jak dobře se s tím hráčem dá pracovat, speciálně jako u Pepa, který už několikrát dokázal, že z hráčů umí dostat úplný maximum. Mm-hmm. Takže vůbec jako nemám obavy, není to jako ani pochyby, nic takového. Dávám mu prostor, dávám mu stejnou šanci jako všem ostatním a je na něm prostě, jestli využije a zaujíme jak Pepa, tak i fanoušky. A čo týká teda toho, čo pro teba možno můžeme očekávat, alebo čo by si ty želal od City, tomu teda, hlavně tady v Premier League, Ligu majstrů, teda nemusíme nějakou ještě zatím řešit, hodnotit, ale hlavně v té lige vidíme Arsenal, který vás porazil, jsou před vámi Spurs, Liverpool těsně za vámi, iba 8 kůl, ale čo ty tak očekáváš od Manchester City v této sezóně, čo týká toho herného prejavu, alebo? Tak kádr je pořád velice kvalitní, vlastně se nám podařilo nahradit všechny ztráty v létě a jestli se nám budou vyhýbat zranění, jsem teda rád, že ostatní týmy se taky zvedají, že by to konečně mohla začít být aspoň trochu sranda v tým prem, tak si myslím, že já nemám vysoký očekávání, je prostě těžký říct, hej, tak dáme trpo znova, ne, jako co, prostě uděláme to stejný jako oni, to nemůže být tak těžký. Ne, já budu spokojený, když vyhrám prem. A doufám, že vyhrajeme prem a myslím si, že vyhrajeme prem. Výjimečně, většinou jsem tak jakože opatrně pesimistický ty začátky sezóny, když jako... No, klasicky prostě. No, ale letos si myslím... Prostě politicky. No, ale letos tu troufnu vystřelit klidně, že si myslím, že tu prem vyhrajeme. Mm-hmm. Liam, čo ty možno očekáváš? A taká ještě protázka, že může být Manchester City ještě jakože lepší jako fakt té minulé sezóně? Mně se jenom líbilo, jak Dan říkal, že
Jo, mě se jenom líbilo, jak Dan říkal, jako, že nechci mít nějaký přehnaný očekávání, mě bude stačit, když vyhráme ligu, jako, to je super. A tak u nás už je to jako standard, víš? Jo, já to chápu, já se jenom pamatuju. Já už bych si hrozně přál, že byste padli na hubu, ale to se kurník šopa nestane pod tým Pepom. Někdo takový zbytečně si přál. Já si myslím, že, jako, že ten pád přijde, ale... Asi ne, určitě, jako. Asi, ne pod pe- určitě. Asi ne pod Pepem. Asi ne pod Pepom, no, zmrd jeden. My máme těž plešovna a moc nám to nejde s tím plešovnom, čiže asi to nebude o té pleši. Já jenom ještě k tomu dodám, že jako já, jak fandím City už nějakou dobu, tak si pamatuju období, kdy pro nás jako vítězství v lize nebylo jakože nejmenší očekávání, že to bylo takový to, že tyhle to musíme dokázat, ale teď je to takový to, že tyhle tak bereme ligu, vlastně pohoda. Neuvěřitelný, co s náma ten Pep udělal, jako s těma fanouškama, jo, s tady tou mentalitou, že prostě jdeme do sezóny s tím, že tak jako titul, tak to jdeme pro něj. Přece, tak příští podcast, vzhledu řeknu, hej, tak snad dáme top 4 aspoň letos. Jako bodaj mě, abych si to hrozně prijal, Prej, ty vole, tak tam budem, jako Spurs vypadají dobře a snad tu top 4 dáme, ne? Takže Liam, aby si to nakonec nějako ještě zhrnul, teda může být City teda ještě, povím to, lepší jako v té minulej sezóně, jakože, ale myslím v tomto ročníku, že půjde to ještě pokoriť a čo možno očekáváš, jakože... Myslíš, že ten Arteta dokáže toho Pepa prelstiť aj v lige, nie iba v jednom zápase, ale už aj celkovo v lige? Já na rozdíl od Dana teda trošku namlsanej jsem a opravdu bych si rád přál, aby se ten treble zopakoval, ale samozřejmě jsem nemám na zemi a chápu, že to jako není úplně reálný zase na druhou stranu, ale já se teď mám, já jako, hele, víme, jak to bylo. Jo, tady Arteta přelstěval, nebo jak se tomu říká, Pepa minulou sezónu 250 dnů a stejně to na konci nevyhrál, jo, takže ono bude hrozně záležet, jak se ta sezona bude celá vyvíjet a samozřejmě moje očekávání jsou velký, já chci ten titul vyhrát, já chci znova dojít do toho finále Ligy mistrů, jestli se nám to podaří nebo ne, to už je otázka, ale ohledně té otázky, jestli City může být ještě lepší, to asi jako úplně nemůže, protože doslova jsme vyhráli treble, jako mohli bychom to trumfnout maximálně jako tím kvadruplem, což jako momentálně už asi nereálný kvůli tomu, že se vypadlo z EFL Cupu, ale ještě třeba můžeme přidat to mistrovství světa klubu, což je trofej, kterou jsme nikdy nevyhráli, že jo? Takže by to mohlo být zase o trošku něco víc, co nikdy tady předtím nebylo, ale samozřejmě jako ty očekávání, Pep z fanoušků udělal bestie lačnící po úspěchu. Takže ty očekávání jsou velký a doufám, že ač momentálně to vypadá pěkně nabitě ta Premier League, jo, je tam ten Tottenham, Arsenal, Liverpool, vypadá to, že je zpátky, tak věřím těm zkušenostem, věřím Pepovi a věřím těm hráčům, že opět dokážou nějakou tu trofej dotáhnout a věřím, že nebude jenom jedna, jo, takhle bych to asi shrnul, takže uvidíme. Tak už máte evropský super pohár, ne? No to je vlastně pravda, no. Takže věřím, že ještě půjde ta liga, mistrovství světa klubu, takže minimálně s třema trofejem, aby jsme mohli třeba skončit, si myslím, no, to by jako bylo takový dobrý. Tak je dobré, no, celkom asi. Jo, treble. Jiný fanoušci by to brali. Dan? Jo, dobrý, na to jsem zapomněl trochu, no, že tohle se ještě hraje vlastně. To je, víš co, to je poprvé pro nás, my to jako nemáme normálně v kalendáři tyhle ty turnaje, takže já jsem na to zapomněl. Jo, to by bylo taky dobrý treble. Nezvykajte si na to, že tam budete hrát tyto majstrovstvá světa všelijaké. Jo, těším se, až budu hrát proti Al-Hilal, nebo co to tam hraje. River Plate. A pro nás je to pěkný průser, protože v těch minulých letech ty týmy ze Saudské Arábie byly pěkně k hovnu a najednou, když máme hrát mistrovství světa klubů, my tak najednou vykoupí celou Evropu, tyjo. Aspoň se na to bude dát dívat. To je pravda. Ropáci jedný hnusný ze Saudské Arábie, ne? To bylo taký iba nemiestný, hnusný a zákerný vtip. Každopádně, my sa teraz presúvame na Hero Hero, kde nás čaká ešte kopu tém, na čele s Erlingom, na čele s Alvarezom, ešte sa pozrieme späť k tomu Rodrimu, pozrieme sa na Ricka Lewisa a nebude chýbať takto. Aj tá zlatá lopta, ktorá sa k nám blíži, no a my sa s chlapcami stretneme až po zlatej lopte, ak uvidíme, či teda to bude Messi alebo Haaland. Takže ideme na Hero, chlapcom teda ďakujeme takto verejne na YouTubeovej časti, no a presúvame sa. Díky, čaute.
Servus, servus. Čau.